Vítejte na utajované základně a u počítačů značky Acorn. Po počítačích, které do domácností neprorazily jako Acorn System 1, vtrhly do domácností počítače Atom, Proton a Electron. Acorn Proton v podstatě neznáme, protože on byl tím počítačem, který se stal BBC Micro. Byly to počítače poměrně drahé, ale hodně takové systémové počítačové. Na rozdíl od běžných 8-bitů, které jste prostě zapnuli a byli v Basicu, počítače Acorn měly operační systém, sice z dnešního hlediska takový spíš lepší monitor, ale uměl spoustu věcí, například bankovanou ramku, jednotlivé banky ROMky uměl povolovat nebo zakazovat, takže například software se dal distribuovat tak, že v jedné půlce ROMky byla verze pro BBC do modelu B+, v druhé půlce byly software pro modely Master a Master Compact a po vložení do počítače jste si prostě zakázali tu půlku, která nebyla určená pro váš počítač a druhou nechali povolenou. A takhle tedy opravdu byl distribuován software na ROMkách. Systém byl pochopitelně rozšiřitelný o další zařízení, jako jsou disky a podobně. Není problém připojit třeba CF kartu nebo síťový file systém. Na to všechno byly počítače předpřipraveny. Procesor mají 6502 od MOSu, v podstatě BBC, to znamená BBC to původní, pak model ABB+, Master a Master Compact. Mají dva videočipy, které zajišťují celkem asi 7 režimů. Tříkanálový zvukový generátor. Aby bylo možné srazit cenu, vznikl Electron, který je s Protonem kompatibilní. Liší se v detailech, má v podstatě zabudovaný jenom jeden ten videočip, ten druhý chybí, tudíž chybí zrovna ty pěkné barevné režimy a zvukový generátor má jenom jeden kanál. Ve spoustě her je hudba dělaná společně pro Proton i Electron, takže kdybyste si do Electronu zapájili tříhlasý zvukový generátor, tak vám tříhlase bude hrát, ale v úle, ve které je video a audio zabudováno, je z prostorových důvodů prostě jenom jeden kanál. Mezi zvláštní vlastnosti Protonu patřila tube sběrnice, na kterou se dal připojit druhý procesor, většinou v externí krabičce, tak jako tady tento 16-bitový procesor 65816. To pak běhá Elite rychle. A této vlastnosti u Acornu využili, když chtěli vyvinout novou řadu počítačů. K Protonu se takhle kromě 6502 externí, většinou nějak vyturbené, případně té 65816, dala připojit Z80, takže běhlo CPM, 8088 nebo 8086, takže běhal MS-DOS na tomhle 8-bitovém počítači. No a při vývoji byl k tomuto počítači připojen modul s procesorem ARM. V době, kdy přišla krize 8-bitů, začal vznikat Sinclair QL, Apple Macintosh, Atari ST, Amiga. Potřeboval i Acorn takovouhle pokročilejší řadu. A místo toho, aby šli do Motorola, rozhodli se vyvinout procesor svůj, vlastní, riskový. Koupili si vývojové nástroje od firmy VLSI, procesor opravdu vzniknul, připojili ho do takovéhle externí krabičky k tomu BBC Micro a zkusili, jestli to funguje. Procesor fungoval. Teprve potom si všimli, že nemají připojené napájení. Spotřeba procesoru ARM byla tak malá, že mu stačilo jenom to, co přiteklo po adresové a datové sběrnici z počítače. Vznikl počítač Archimedes,
v jehož ROM byl obsažený stejný operační systém jako v tom Protonu, jako v tom BBC Micro. První verze Archimeda měla v BASICu napsaný ještě takové okenní rozhraní, které se ve firmě tak zalíbilo, že ho přepsali do strojáku a hodili do ROMky vedle toho základního operačního systému. Můžeme si klávesou F12 vyvolat jeho příkazový řádek a komunikovat s ním normálně z klávesnice. Též v ROMce zůstal ten BBC Basic, tentokrát verze 5, zkompilovaná pro ARM. Všimněte si víc než 0,5 MB volné paměti pro BASIC. Než se dostaneme dál, řekneme si ještě něco o videosystému tohoto počítače. Takže všechno je vlastně jedna velká bitmapa. Grafický čip umí zobrazovat jeden hardwareový sprite a ten se využívá pro kurzor myši. Jinak všechno ostatní je prováděno procesorem, žádná 2D akcelerace, žádná 3D akcelerace. Na všechno musí stačit síla procesorů ARM. A ta byla tak velká, že Acorn byl typický tím, že pro něj vznikaly 3D hry, převážně vektorové. Jediný model, který má zabudované FPUčko, je Acorn 7000+. Ten má ve svém procesoru FPU, ostatní modely FPU nemají. Oficiální označení BBC nesly ještě Acorn 3000. Toto už je 3020 a to už vlastně není BBC Micro. Dá se na něm ale spustit ten Wolf. Procesor je taktovaný velmi nízko, jak vidíme, nemá žádnou hardwareovou akceleraci zobrazování, ale jeho výkon stačí na plynulý pohyb. Ovšem, já jsem na RISC-OS nainstaloval Quakea, tak si pustíme Quakea. Tady je potřeba si říct, že v počítačích Acorn jsou vlastně dva druhy procesorů ARM. Původní verze je sice 32-bitový procesor, ale adresová sběrnice je 24-bitová. A těch volných 8 bitů je prostě použito na svoje věci. Pak jsou počítače, které jsou osazené plně 32-bitovými procesory, které mají 32-bitovou adresovou sběrnici. A těch 8 bitů použitých na svoje věci mají prostě někde jinde. Software je samozřejmě napsat tak, že běhá na obou typech procesorů, ale ten původní software, který běhal na procesorech s 24-bitovou sběrnicí, bez použití emulace nebo takové virtualizace na plně 32-bitových procesorech samozřejmě neběží. Máme tady takovouhle krásnou sběratelskou edici 3CD, kde je jak základní Quake, tak nějaká dalšího rozšíření. A disketa, která umožní instalaci na počítačích Acorn. Jaké jsou vůbec hardwareové požadavky Quakea? No tak na PC je to jednoznačné FPU, přesto nejde vlak, počítače s procesorem bez FPU Quakea nespustí. Jak víme, Acorn obvykle FPU nemá, takže všechny rutiny využívající FPU jsou přepsány tak, aby běžely prostě na procesoru. A tady se opět ukazuje síla
armu, což je vidět i například na dnešních zařízeních z Windows, pokud máte notebook nebo tablet s Windows pro ARM, můžete na nich spustit x86 aplikace, emulaci a oni vám běží tak nějak i rychleji než na skutečné x86. Hardwareový požadavek Quakea na Acornu tedy zní plně 32-bitový procesor. Tudíž stroje s 24-bitovým adresováním mají trochu smůlu. Samozřejmě blbnutí s Quakem v ARM verzi je na RISC PC trochu zbytečné, protože on je to vlastně dvouprocesorový počítač. A druhý procesor 486 je možné aktivovat prostě tím, že si spustíte aplikaci PC a ono vám pak běží PC dokonce díky tomu, že na samostatném procesoru, není to emulace, tak vám může běžet souběžně RISC OS a souběžně PC Windows nebo MS-DOS. Abyste viděli, že nekecám, tady jsou EEPROMky s RISC OS, tohle je karta s procesorem ARM a tohle nemusím ani představovat, to je samozřejmě karta s procesorem 486, kde X4 na 100 MHz a ta patří sem. Tady máme obě karty v plné parádě. Jo, ale mluvili jsme o Quakeovi, tak si ho teda pustíme. Hned si můžeme vybrat, jaký si pustíme, klasický Quake nebo některé z těch rozšíření. Tady je samohra. Vidíme, že je nastavené velký obraz přes celou obrazovku, to je spousta pixelů, procesor má co dělat, je to trošku trhanější, ale tempo je hratelné. Víc se to trhá, když jsou takové ty blízké objekty, výbuchy a podobně. Ani nemusím hrát, ono to hraje samo. To je pěkná předváděčka. Samozřejmě šlo by optimalizovat, trochu zmenšit obraz, změnit ještě něco v nastaveních, v detailech a podobně, ale mně to přišlo při hraní dostatečné, takže už jsem dál neoptimalizoval. Takže to je Quake na Acornu. Děkuji za pozornost. A ten Acorn a Quake vám děkuji taky.